Velmistr Ulrich von Jungingen vyzývá tvůj majestát, pane, i knížete Vitolda na smrtelný zápas. A aby vaši mužnost, která ve vojsku prý chybí, povzbudil, posílá vám dva nahé meče. Uránia uvádí Křižáci. V českém znění Kateřina Halešová, Kateřina Březinová, Vladimír Čech, Petr Oliva, Miloš Vávra, Petr Gilner, Marcel Vašinka, Jiří Hromada, Jarmila Švihlová, Pavel Vondra, Antonín Navrátil, Marek Libert, Bohdan Tůma, Jiří Valšuba, Dalimil Klapka, Jaroslav Kaňkovský, Vladimír Kudla, Radovan Vaculík, Jiří Zavřel, Vladimír Fischer, Bohuslav Kalva a Petr Burian. Zvuk inženýr Luděk Hensel, dialogy a režie českého znění Miroslav Walter. Koho vedeš? A vy jste kdo? Z cesty! Skloň své kopí, knechte. Nevidíš, že je to náš pán Jurand ze Spichova? Pane, zachraň nás. Jsme kupci z Plocka. Vezli jsme mouku ze mlýna. Porušili příkaz vydaný řádem. Kupčit zde mohou jen se svolením nejvyššího komtura Siegfrieda de Leve. Tady vládnu já. Pusťte je. Cesty! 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 Otče náš, jen si na nebesích, posvěť se jméno tvé a přijď království tvé, buď vůle tvá, jak na nebi, tak na zemi. Pane náš, zadrželi jsme polské vozy s obilím.
Napadli nás. Kdo? Juran ze Spichova. Otče, dovol nám. Pomoc! Spaste duši! Pomoc! Otevřete bránu! Křižáci! Vy jste Jurandova žena, co? Jsem manželka Zemana na Spichově. Ne! Ne! Utíkejte! Hej, krčmáři! Co, pane? Pouklízej stoly a rozsvit tady.
kněžna Anna Danuta se u nás chce cestou zastavit. Magdo, Magdo, pokryte tady. Běžte, čekáme kněžnu. To není společnost pro nás. Pojďte k motře. Seď, povídám. To se tě přece netýká. Ty jsi šlechtic. Rozvesel nás písničkou, tou, co si zpívala v zátoři. Kdo je to? Dvořanka naší paní kněžny. Učiněný anděl, jak se jmenuje? Danuše, dcera Juranda ze Spěchova, sirota. Vždyť Jurand nezemřel. Matku ji zavraždili křižáci. Kdo? Jurand byl na lovu, když Němci přepadli Spěchov. Jakýsi křižák s pavým chocholem na přilbě ji uvázal k sedlu a tak našla ubohá svou smrt. Už má rytíře. Nuže, odevzdej nám naši milou zpěvačku. Děkujeme ti. Podle vašich slov, milostivá kněžno, chci slíbit svou věrnost téhle dívce. Chceš ji uctívat a bránit? Kdo jsi, rytíři? Můj synovec, milostivá kněžno. Zbyšek z Bohrance. A vy, pane? Matěj z Bohrance. Vracíme se z Litvy, kde jsme válčili pod vaším bratrem velkoknížetem Vitoldem. Zranili vás. Ale za to si vezeme kořist. Nevychloubej se, jakou pak. Tak ukažte tu vaši kořist. Ve střetu s rytíři dalekého národa Frýzů byla tato úmluva. Ten, kdo zvítězí, vezme si pak kryst svého protivníka. A bylo tam dosti zbroje i pěkného roucha pro mého synovce. Chceš ho za svého rytíře, Danuško? Chci. Skládám rytířský slib. Strhnu z křižáckých přilbic a pod tvé nohy hodím pavý chochol, jaký měl křižák, který zavraždil tvoji matku. Pozbyl jsi rozumu. Slíbil jsem to. Kořist dobudeš jen, když vytáhneš s knížetem Vitoldem na Tatary. Mám-li získat pár křižáckých chocholů, kde je najdu? Mezi Tatary? Jenže tak nezískáš nevolníky. A kdo ti obdělá půdu v Bohranci? Kdo ti vykácí lesy? Slíbil jsem to. Byl zhloupý. Kněžna Ringala otrávila muže a teď se jí dostalo odpuštění. A i my se máme čím vykoupit. Slíbil jsem to.
Kde teď potkáš křižácké chocholy? Kde? He? Nastav kopí! Šílenče! To je velmistrův vyslanec, jede k našemu králi. A kdo jsi ty? Povala stačeva knechte. Urazil s královský majestát. Zaplatíš hlavou. Vítejte, drahá knížata Mazovská. Zdravím tě, drahý bratře Lingvene, knížem Mstislavska a Novgorodu. Vítejte i vy, šlechetní vyslanci velmistrovi. Čest vám, převelební otcové. Čest hostům na našem královském dvoře. Bojarům, ruským a polským rytířům. Získej si krále. Na něm záleží, zda ti odpustí, či půjdeš-li pod sekeru. Ten divý Litvín pije jenom kobylí mléko. Vy nepijete, milostivý pane? Ne, jen pramenitou vodu. Dáváte dobrý příklad, milostivý pane. Ještě lepší dává ten, kdo šlechetně jedná. Jako vy, milostivý pane. Velmistr řádu nejsvětější Panny Marie, jeho nejctihodnější milost, zamýšlí ohlásit vašemu majestátu, pane, s náležitou vás hodnou úctou, pane, že ne toliko v Litvini, ale i mnoho Poláků pomáhá pohanům bouřícím se na žmůdi. Naši i ruští kupci i šlechta si stěžují, že řád jim násilím brání k přístupu k moři, kde obchodují s obilím. Máme privileje svatého otce. Jeho svatost Urban IV. Dal řádu nejsvětější Panny Marie svolení k prodeji polních plodin, ale ne pro zisk. Jako mniši jsme slibovali chudobu, ale náš řád je nucen vést války s pohany. Řád buduje zámky, mlýny. Kdo může říci, že na území řádu nepanuje soulad a boží bázeň? Říkáte soulad, ale na hranicích je zmar. A požár. Křesťanské zákony u nás ctíme. Stejně jako vyslance. O kom to mluvíte, komture? Učinil vám někdo v Polsku příkoří? To já, milostivý pane. Křižák si žádá trest, pane. Pak ho tedy strestej. Ale Zbyšek je poslední z rodu. Nebude-li on, nebudeme ani my. Dovolte, pane, abych položil svou hlavu za něj. Spravedlnost to není drak, který nehledí na to, či krev chlentá. Kdo je vinen, to ať stihne trest. A co křižácká spravedlnost? Ve žmudi jsou stále rozbroje. Mají privileje. Byl bych je. Tak loupit by se chtěli. Nebudeme hnát Polsko do konfliktu s řádem nejsvětější Panny Marie. Takže setnete mému synovci hlavu? Ano. Postupujeme podle práva. Proste Lichtenštejna, ten jediný může stáhnout žalobu. To je pravda. Byl jsem ve zbroji. Proto jste se mohl bránit, pane. Ale byl v takové zbroji, kterou se přiodíváme pouze ke slavnostním příležitostem, a ne k boji. Tvým záměrem bylo zabít rytíře von Lichtenštejna? Ano. Přece ze živého bych nemohl sejmout chochol. Ale zavolal jsem na něj z dálky, aby nastavil kopí. Kdyby byl i on zavolal, že je vyslancem, nechal bych ho jít. Ano, proč nezavolal? Můžeš přimuť se, páně, přísahat, že jsi neviděl řádový plášť ani kříž? Nemohu. Na našeho rytíře bych se neobořil. Věděl jsem, že je to křižák. A jak se vlastně mohl křižák objevit pod Krakovem, kdyby to nebyl vyslanec?
A nebo třeba člen poselstva. Komture von Lichtensteine. Odpusť mu. Odpusť. Odpouštím. Z duše i srdce jako Kristův sluha a člen řádu. Sláva mu. Ale jsem vyslancem. A kdo mě napadá, uráží řád. A kdo uráží řád, uráží i Krista Pána. A to odpustit nemohu. Klekni. Bože, buď mi milostiv. Urozený Zbyšek z Bohdance se odsuzuje výrokem královského soudu ke stětí hlavy mečem. Danuško. Raduj se. Purkrabí souhlasí s odročením tvého trestu. Co je mi potom? Stýskáš si? O týden dřív nebo později. A jak je tam venku? Slunce připaluje. Mocný Bože, mít tak pod sebou koně a jezdit po širých pláních. Chtěl bys? Zaspívej mi. Kéž bych se odtud dostal, dívenko. Je čas k odchodu, paní. Paní kněžna zasílá velmistrovi list. Král by tě omilostnil, kdyby se velmistr za tebe postavil. Matěj vyjel s listem od kněžny do Malborku. Kéž by to stihl. Není Saracen. Vyznáváš Krista? Poctivě, portířsku. Ty jednáš jako zbojník. Jsem Fulko de Lorch z Lotrinska ve službě řádu proti Saracénům. Myslel jsem, že v Lotrinsku nejsou hlupáci. Kde tu jsou Saracéni? Člověče hloupá. My už jsme dávno křesťané. Co, Mazursko? Nedělej ze mě šílence. V Malborku mi nejednou ukazovali mazurské bůžky. Dovolte nám ho dobít, pane. Je to Mazur. Do zbraně, Jurand! Pozor! Na zbraně! Pomoc! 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 Pomozte mi! Topím se! Topím se! Topím se! Ušetřte ho. To není křižák.
válčil proti nám. A vy jste kdo? Matěj z Bohdance. Komu vděčím za svou záchranu? Jsem Jurand ze Spichova. Ježiši. Kdo jsi? Debergov, jistě jste už o mě slyšel. Komtur ze Štítna dá za mě výkupné. Tady je Spichov. Vy jste Jurand. Neberu výkupné. Odtud žádný křižák nevíde po vlastních nohou. Do sklepa! Zakovat! Co s tímhle, pane? Jsem hrabě Delorg. To není křižák, ale rytíř z Lotrinska přijel k nám hledat Saracény. Daroval jste mi ho, pane. Co s ním uděláte? Žití mého synovce je v rukou velmistra. Jel jsem do Malborku s listem naší paní kněžny Mazovské a on mě zranil. Ať za to zaplatí. Uvízl vám, pane, hrot šípu v prsou. Daleko nedojedete. No a co? Musím do Krakova. Teď už se smrti nevykroutím. Má hlava bude patřit Katovi. A teď už mu patří. Ale netrap se, Zvyšku. Poručil jsem zhotovit takovou dubovou truhlu, že ani korunované hlavy nemají lepší. A nedopustím, aby tě měli stínat na sukně, na kterém stínají měšťany. Už jsem s kupcem Amilejem dohodl, že dodá úplně nové šarlatové. To může být i na počívce královského kožichu. A na mších svatých nebudu šetřit. Bůh vám zaplať. Strýčku? No? Musíte mi něco slíbit. Co pak, Zbyšku? Jen co mi hlavu utnou, najdete si fortelnou ženskou. Ale jdi, pomátl ses na rozumu. Sám jste mi říkal, že náš rod nemůže vyhynout. Podívej, vidíš? To pořád tak pliváte krev? Rod šípu mi vězí na půl pídě mezi žebry. Do zimy zřejmě nedožiju, ale ty se musíš zachránit. A jak? Slyšel jsi o knížeti Vitoldovi, jak byl uvězněný v krevě? Vyšel z vězení v přestrojení za ženskou. Vezmi si můj kabát, mou kápi a běž, rozumíš? Tady máš výkupné za toho Lotrinčana, Delorg. Křižáci ho vykoupili. A potom vás za mě setnou hlavu. No ba, co jim to všem bude platné, když mě i tak za 2 nebo 3 týdny potká smrt. To já neudělám. Bodej by ses nikdy nenarodil. Poslouchej, nebylo hamba. Knížeti Vitoldovi u té zvězení nebude přece ani tobě. Kníže Vitold je velmož. Má svoji korunu z králových rukou, má bohatství a moc. A já jsem chudý šlechtic. Mám jen čest. Co pak nechápete, že vás tak miluji, že vaši hlavu nedám za svou? Křižáčtí vlci propadnou! Kvůli nim máme utrácet své chlapce! Hamba! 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 Thank you.
mně náleží, mně. Hodila přesný závoj, to je starý obyčej, teď je její. Ano, ano, na zámek, kur krabímu. Stůj! Pohanský kraj, pohanské obyčeje. Pravda, jsou takové obyčeje, ale hodí se spíše k podhalaňským zbojníkům a k prostému lidu. No, to nevadí, to nevadí. Ne, zeptejte se knížete Stanislava, je zběhlý v právu i obyčejích. Ano, zeptejte se ho, ano. Ptát se musíme velmi strat, jehož vyslanec byl napaden. Staré lidové obyčeje jsou nade vše právo. To je pravda, to je pravda, pěkně pochopitelně. Tak jak to má být. Nechte nás. Milostivá kněžno, zásnuby musí být okamžitě, máme-li vůbec tomuto obyčeji dostát. Ty skromné dary neseme vám, milostivý pane, jako v pravdě křesťanskému knížeti. A příteli našeho řádu. Nehleďte, velký komture, na drobné záště a spory, jakož i na nerozvážné skutky mladých hlav. Můžete ujistit velmistra, že v nás má opravdové přátele a obhájce společné víry. Bohabojný komtur Siegfried de Leve ze Štítna chce vznést stížnost k vašemu majestátu. Nikoliv na mladou hlavu. Jurand ze Spichova, milostivý pane, přepadl naše lidi. Velkou spoustu jich povraždil. Bratra de Bergova vzal do zajetí. Máme tu urozeného svědka, pana Fulko de Lorque z Lotrinska, který je hostem řádu. I on doznal od Juranda křivdy. Kdo pak je ta nejkrásnější pana na světě? Ano, je uchvatná. To je dcerka toho, co vás chtěl pomordovat. Jurandovna. Ta horoucí otcovská krev. S tou bych si i já rád zaválčil. Hraniční spory. Bohabojný de Leve žaluje pána na Spichově a urozený Jurand viní komtura ze Štítna. Ne toliko onu stížnost chceme ti předložit k posouzení, pane. Velmistr by chtěl znát, milostivý pane kníže, tvůj názor na svazek krále Jagila z Pohany. Říká se, že i ruskými schizmatiky. Velmistr ti posílá svatou relikvii, o kterou paní kněžna prosila. Palec náleževší svatému Onufeji, který ku chvále boží zahynul rukou pohanů. Věděl jsem, že naše poselstvo v Krakově i rozpravy výjdou na plano. A nemyslíš, pane, že kníže Mazovský nám přeje? Ale Juranda nám nevydá. Jurand sám zaklepe na naše brány, otče. Co jsi to řekl, synu? Řekl jsem, otče, že Jurand za námi přijde sám a pokolenou pro dceru. Nerozumím. Chceš unést Jurandovu dceru? Je to dcera zapřísáhlého odpůrce řádu. Pocítil jste to zřejmě na vlastní kůži. Jak to hodláte srovnat s rytířskou ctí, pane? Byli jsme povoláni žít na hranici v lesích. Kdo nedokáže odpovědět na ránu, ranou podlehne. Poslyšte, vždyť je to ještě dítě. Nenučte mě, abych je varoval. To neuděláte, pane. Udělám, jak mi Bůh. Ne! Dobí ho. Po mém úderu není třeba dobíjet. Jeďte dál, pane, dohoním vás.
Odpusť mu, Kriste, pane, hříchy jeho. Spas, Kriste, pane, duši jeho. A proč, Kriste, pane, abychom tvoji vládu rozšířili, abychom bránili tvé jméno, musíme činit tolik nepravostí? Snad mě do toho Bohdance ani nedovezete. Vodu! Splašené stádo! Do lesa! Do lesa! Nemuseli jste se do toho plést, sama bych si poradila. Hlavo, postarej se o koně. Cichu! Cichu! Chvála Bohu! Tak jsi se konečně vrátil do svého Bohdance. Vrátil jsem se, abych tu umřel. Co je ti? Jagno, to je náš soused Matěj z Bohdance. Pojď. Kdo je tohle? Nepoznáváš snad Zbyška? Zbyšek? Zbyšek. Jagno, tak pojď. Honem pojď. A dej mu hubičku, přece jste spolu vyrůstali. Otče, jak dlouho to ještě potrvá? Pokoušel jsem se vytáhnout hrot, ale nejde to. Nejde, Zichu. Co, brachu? Kolik teď máš půdy? Obhospodařuju 3 vsi, ale mám jenom 50 chlapů. A Jagna? Jagna, kolik je jí let? Už jí to táhne ke chlapům, když některého z dálky uvidí, začínají se jí klepat kolena. Zichu, lžeš. Máš víc než 70 chlapů. A co je tobě do toho? No, Zbyšek by si měl vzít tvoji Jagnu. Dobře, dobře. Spovídej se, dokud je čas. Mluv pravdu jako před Bohem. Kolik máš, nevolníku? A Kriste, pane. Otče náš, jen si na nebesích, posvěť. Bude ještě naděje, pane? Boží vůle. Ale kněz řekl, že by mu ještě zkusil dát něco medvědího sádla. Hlavo? Přivezli jste medvědí sádlo? Ne, paní, psi všechno vyjedli. Půjdu se podívat na naše brtě. Prý tam o medvědy není nouze. To je dost nebezpečné. Vemte s sebou našeho pacholka. Aby vyplašil zvěř? Ne. Thank you.
Chval každý duch Hospodina. Chval každý duch Hospodina. Dobij ho! Kdo jsi? Jak Jenka? Bůh ti to zaplať. Nevím, co by se bez tebe dělo. Dej pokoj. Když si náš pacholek šel na to jako ty, vidlema a sekerou, a medvěd ho rozsápal, tak jsem šla za tebou. To ty jsi obcházela za sosnami? Jo. Druhá taková dívka jako ty asi není na celém světě. Ty bys mohla jít i do války. Neposmívej se mi. Počkej, teď bude třeba ulovit bobra. Protože až se ti ta rána po medvědím sádle otevře, musíme ji rychle ucpat bobřím tukem. Tak se hned zatáhne. A kde tady hnízdí bobři? Pojď. Slyšel jsi, jak jsem zpívala, když jsi vyrazil na medvěda? To ty? Ano, to jsou bory Čtana z Horova. Toho, co by si tě rád vzal? Vzal by, kdybych se dala. Čtan, jak jsem slyšel, cení zuby na vlka, na tvého druhého souseda. Ten by si tě chtěl také vzít? Ano. Chlapi hloupí. Co? Však kdyby tu nebyl tvůj otec, museli by zaútočit na zhořelice a vzít si tě násilím. Co by otec nadělal, kdyby tě zastihl s dítětem v náručí? Jen ať si to některý zkusí. Co pak taky nemám oštěp nebo kuši? Hnala bych je odsud přes pole až do jejich vsí. Víš co? Kdybych byl Čtanem nebo vlkem, tak bych se nebál tvého otce ani tebe. Hned bych se tě zmocnil. Zmocnil? Ordy pak děvče válčí s mužskými. Musí se provdat. Dej pokoj. Tam jsou bobři v té mlze. Než na výšku jednoho chlapa, můžeš se utopit. A jak ho dostanu? Proto tě hlava bolet nemusí. Pojďme. Zapomněla jsem na vrbě šípy. Počkej. Ale chytrá. Jdi odtud. Vyždímej mi co? A já tam čekal jako hlupák. Měla jsem se před tebou svlékat? To bych teprv uviděl, divy. Tiše. Vem bobra. Ukaž. Zbyšku? Ano. Nevezmu si ani Čtana, ani vlka. Kéž ti Bůh dá toho nejlepšího, nebude mu s tebou zle. Tak za dvě neděle Matěj už vysedne na koně. Čekám na to jako na spásu. Těžko se mi tu sedí. Nevím proč. To ti nikdo neřekl o Danuši? Něco mi říkali. Zahalila tě závojem. Vím, že se každý rytíř někdy zaslíbí, i ti ženatí. A co je s tou Danuší? Povím ti to jako sestře. Šel bych za ní za desatero řek a desatero moří. Splním jí vše, co jsem slíbil, leda, že bych padl. To je pravda? Pravda. To jsem nevěděla. Hlavo! Bůh ti zaplať za všechno, děvčátko. Hlava ti pomůže s medvědem, já se vrátím domů.
Pane Čerchmant, kdo je to? Počkej. Ještě dýchá. A to už z něj jenom utíká život. Zachráníme ho. Až se vykřešen, nadělá nám jenom kupu starostí. A je. Měšec. Ten měšec nám i tak nechá, až ho přivedeme k životu. A v nebi máme zásluhu, že jsme zachránili křesťana. Odneseme ho. Hloupost, je to ztráta času. Návem ho. Třeba bude žít. Jdu k paní kněžně se spěšným listem od pána na Spichově. Jistě ohlašuje svůj příjezd na Boží narození. Samé špatné zprávy. Ve Spichově vyhořela část hradiště. Ježíši. Kněz Kaleb píše, že pán ze Spichova se může ještě uzdravit, ale jiskry mu tak spálili jeho jediné oko, že v něm zůstalo pramálo světla a hrozí mu slepota. Proto pán ze Spichova vyzývá Danuši, aby se za ním hned rozjela, protože ji chce ještě vidět, než ho obklopí věčná tma. Děkuje též pokorně kněžně, že jako rodná matka vychovala Danuši a slibuje, že byť slepý, přijede do Těchanova na Boží narození, aby klesl k vašim nohám a poprosil o milost a péči pro Danuši. Přistup. Vás neznám. Jak to, že nepřijel Tolima? Byl raněný v poslední bitce s křižáky. Pán prosí, aby se panenka hned vydala na cestu, než bude úplně slepý. Milostivá kněžno, chceme se vrátit, jen co si koně oddechnou. Ty tvé sousedy, Čtana a Vlka, zastihneme v Křešni. Ukážeš mi je z dálky. Dobře, Zbyšku. Jistě tě potkají před kostelem, co pak udělají? Slouží mi, jak můžou. Dneska ti sloužit nebudou, rozumíš? Pojďte se, lidé, podívat blíž, co dokážeme. Lidé, lidé! Lidé, lidé! To jsou oni. Pojďte se, lidé, podívat blíž, co dokážeme. Lidé, lidé, pojďte, jen pojďte. A co teď? Co asi? Že bysme ho... V kostele ho nemůžeš napadnout. V kostele ne, až po omši. To je její otec. Víš, co říkal? Když dojde k šarváce, vypovíná ze shořelic. Nebýt toho, tak jsem ti žebra polámal. A nebo já tobě. Raději spolu. Nabijem mu. Pomši. O. Pospěš si. Běra mu.
do hospody! Dám na mši za strýčkovo zdraví, vrátím se. Počkej, pošlem to ze Zhořelic. Musím se vrátit. No tak jeď, s Bohem. Tak se ještě napadá. Příhodová žijíště. Jestli některý z vás dvou popře, že tou nejspanilejší a nejctnostnější panou na světě je Danuše Jurandovna ze Spichova, toho vyzývám k zápasu na koni či pěšky. Do posledního dechu. Jak to? Jak to? Ničemu. Jagienka Zichovna je nejkrásnější. Posmívá se. Ha. Co jste to za rytíře? Pochválen buď. Na věky věků. A kde je Zbyšek? Vrátil se do kostela. Zapomněl dát na mši. Co kdybychom poslali do křešně pár lidí? Proč pak? Došlo k rvačce. K jaké rvačce? S kým se to rval? Se Čtanem a Vlkem o mě. O, tak. A Čeperou. Rychle si vyvázl. Tak co je? Nic, dal jsem na mši. A v hospodě si nebyl? Byl. No a co? A to je všechno. Teď, když se uzdravujete, musím k Mazovskému dvoru. Za Danuší? Slíbil jsem jí to. Slíbil si paví chocholi. Táto. Slíbil jsem jí, že si ji vezmu za ženu. Kéž vám Bůh dá zdraví a vše nejlepší. Pochválen buď, pane. Na věky věků. Jsem váš služebník, pane. Jak to můj služebník? Pana Jagienka ze Zhořelic mě vám darovala. Vrať se, poděkuji, ale já tě nechci. Nepůjdu, pane. Jsem zajatec z bitvy od Boleslavce. Teď mě darovali vám. Takže jsi můj? Váš, pane. Tak ti káži, vrať se. Pana Jagienka vám posílá i tohle. Zmizni, chceš, abych ti zpřerážel i kosti? Jak ti říkají? Česky jsem hlava a polsky glova. Podej mi plášť! Křesťané! Zachraňte Božího sluhu! Ať už si kdokoliv, pane! Přispěj ku pomoci sluhovi Božímu. Co jsi zač? Splašil se mi kůň. Zůstal jsem sám bez zbraně. A bohužel divoká zvěř se ozývá z tohoto lesa. Zahynu, jestli mě nezachráníte. Dejte mu koně! Kéž Bůh rozmnoží tvá vítězství, chrabrý rytíři. Krčmáři, chceme se tu ohřát a přečkat tu vánici. Vítejte z cesty, pane. Uhněte! Umírám zimou, pane. Poručte, ať nám dají lahvičku vína a já vám na oplátku za 2 či 3 douště odpustím měsíc očistce. Připomínáš mi pivní sud? Střes se věčného zatracení. Teď mluvíš s člověkem, který o minulých velikonocích jedl vejce natvrdo se svatým otcem. Jak můžeš odpustit měsíc očistce, když nemáš ani svěcení? No, dostal jsem povolení prodávat odpustky i ostatky svatý. Odkud jsi? Od pruských hranic, Malbork. Ale nejsi Němec, když tak dobře mluvíš naší řeči. Jak ti říkám? Jsem Němec.
Říkají mi Sanderus a narodil jsem se v Toruni a tak tam mluví všichni, dokonce i řádoví bratři rozumějí vaši řeči. Krčmáři, ohřívané pivo! A jsi už dlouho z Malborku? No, už dlouho. Byl jsem ve svaté zemi, odkud jsem se vrátil do Malborku a teď rozvážím relikvie a odpustky, které pobožní křesťané kupují pro spásu svých duší. A odkud máš to svaté zboží? No tak mluv! No, mám různé druhy odpustků, plnomocné i ty na 500, i na 300 let. A tak je samozřejmě levnější, aby si je mohli koupit i chudí lidé a tak zkrátit muka v očistci. Mám proto odpustky za hříchy minulé i budoucí. Ale nemyslete si, že peníze, které dostanu, schovávám pro sebe. Mně postačí skroječek, černého chleba a lok čisté vody. A ten zbytek odvážím do Říma, aby se časem sebralo na novou křížovou výpravu. A ty relikvie, co jsou zač? Takové, že se nesluší o nich mluvit s pokrytou hlavou. Mám kopítko z oslíka, na kterém svatá rodina uprchla do Egypta. Mám pero z křídel archanděla Gabriela, které ztratil během zvěstování. Mám olej, ve kterém pohané smažili svatého Jana. Příčel z žebříku, o něm se zdálo Jakubovi. A ampulku větru, který kdysi vál v betlémské stáji. Už se to stišilo? Ale kde pak? Asi tu strávíme Vánoce. Sedlejte koně, pojedem. To je nebezpečné, pane. Cesty jsou zaváté. Do Vánoc musíme být u mazovského knížete. Tam na vás počkají, pane, ale my takhle zabloudíme a zbytečně zahyneme. Ty můžeš zůstat pivní, sude. Ale nemůžu, kdo by potom bránil moje svaté zboží, tak nejezděte, pane! Asi jsme sjeli z cesty! No co jsem říkal? Jeďme! Koně nepůjdou! Ach pane, to není dobře! Cesta se nám ztratila! Ve sněhu je člověk! Pane! Pane! Zasype nás to! Zapadneme! Zapadneme! Jedeme od knížete Mazovského na pomoc pocestným! Pojďte za mnou, jsou tam zasypaní lidé, pojďte! Lopaty! Vezměte lopaty! Hej! To je Jura! Pochodně! Třete ho sněhem! Milostivý pane, vykopali jsme Juranda ze Spichova. Cože? Vykopali? Přineste ho!
Danuška. Hledali jsme ji. Nebo jste ji nechal ve Spichově? Jel jsem za ní do Těchanova. Jak to? Vždyť jste pro ní poslali lidi s dopisem. Vzpamatujte se. Pro milosrdenství boží, kde je mé dítě? Přibyl jsem zástup zbrojnošů s vaším listem, že vás popálil oheň. Běda mi. Uloupili mi mé dítě a utratí je. Kdo? Křižáci. Deleve. Gottfried. Rodgír. Ty jsi mě vyhrabal. Ještě s jinými. A teď mi pomůžeš. Vaše dcera mě zachránila před smrtí. Miluješ ji? A žádnou jinou do smrti milovat nebudu. I kdybych měl hryzat křižácké zámky zuby, tak ji zachráním. Víš, co je pomsta řádových bratří? Rychle do Spichova. Pane, čekají na vás mniši. Obcházeli tu kolem Spichova. Tady stojí. Kdo jste? Poutníci. Odkud? Ze Štítna. Kde je moje dítě? Pane, ten, co nás vyslal, přikázal, aby se ta rozmluva odbyla beze svědků. Před nimi nemám tajemství. Ale my je máme. Jestli tu zůstanou, budeme muset odjet. Když to chtějí, zůstaňte sami. Vaši dceru unesli zbojníci. S křížem na plášti? Ne, ale Bůh požehnal bratřím, pobili je a teď je u nich. Kde? Pod ochranou bratra Schomberga. Schomberg, ten, který zardousil Vitoldovi děti. Nevede se jí zle. A nikdo jí tam neublíží. Co chtějí za moje dítě? Pokoru před řádem. Mlčte! Máte dopis? Ne. Vyřídili jsme, co jsme měli. Vaší dceři se nestane nic zlého, bratři vám chtějí oplatit dobrým za zlé. Pokud však vyhovíte jejich žádosti. Co chtějí? Propustíte bratra Bergova. Vydám ho. A jiné zajatce, které držíte na Spichově. Nebudu snad smlouvat o dítě. To ještě není všechno. Ctihodní bratři si kladou podmínku, abyste vy sám dosvědčil knížeti i veškerému rytířstvu. Že vaši dceru neunesli bratři křižáci, ale zbojníci. A od zbojníků ji máte vykoupit. Ano, je pravda, že mi zbojníci odvlekli dítě. A od zbojníků ho musím vykoupit. A přijal jste výkupné za Bergova, abyste měl čím zaplatit. Já jsem nikdy nebral výkupné. Protože nikdy nešlo o vaši dceru. Udělejte to tedy jinak. Sám jeďte pro dceru do Štítna. Já? Do Štítna? Protože by ji cestou zase mohli přepadnout a podezření by opět padlo na ctihodné bratry. Kdo zaručí, že se odtamtud vrátí? Cnost bratří, jejich spravedlnost a zbožnost. Dobrá, pojedu do Štítna. Vy tu zůstanete až do mého návratu. A pak odjedete s Bergovem a zajatci. Nechcete věřit členům řádu? A jak mají oni věřit vám? Ať si kdokoliv přestaň už napínat moji trpělivost. Mluvte, co jsem přikázal. Nemáte, pane, nikomu říct o tom, že jedete do Štítna. A neřekli vám, že vás dám na Spichově lámat kolem? Vaše dcera je v moci bratří. Co chtěli, tak mluvte. Pane, nejste nemocný? A co je s ní, Stanuší, kde je? Co vám řekli, s čím přijeli? S výkupným za Bergova. S výkupným? Kde je Danuška? U křižáku není. Pojď sem. On je přisouzený mé dceři. A po mé smrti tu bude pánem. Budeš mu věrně sloužit. Ve válce i v míru. Slyšel jsi? Pro milost boží, proč už mi odkazujete Spichov?
A s ním i Danuši. Hodina smrti není známa. Kde je pán? Co vaše milost poručí? Ptám se, kde je pán? Pán odjel. A kam? Nevím. Byl ve zbroji. Cesta bude vpravo za lesem. A z návrší hned uvidíte hrad. Z návrší, říkáš? A hrad? Vy, pane, asi nejste Němec. Neplatili daně. A naše řádoví páni teď potřebují peníze na válku se žmutí. Až padne žmuť, bude další válka. Nesmíme lovit ryby. Ani zvěř. Zamletí obilí jsou hrozné daně a když najdou v chalupě žernov, tak ani dětem a ženským neodpustí. Teď už, pane, trefíte sám. Trefím. Bůh zaplat vaši milosti. S Bohem, člověče. Kdo je tam? Jurand ze Spichova. Vy jste Jurand ze Spichova? Jsem. Ctihodný komtur Siegfried de Löwe vám vzkazuje, že pokud nesesednete z koně, brána vám nebude otevřena. A máte nám odevzdat zbraně. Máte podle Komturova rozkazu na sebe vzít ten režní pytel, uvázat si na provaz ke krku pochvu od meče a čekat v pokoře u brány, dokud Komturova milost nerozkáže, aby vám byla otevřena. Dítě moje.
Vstávej, pse. Komtur ti poroučí, aby se zastavil. Vy jste, pane Jurand ze Spichova? Ano, jsem. Ctihodný komtur mi uložil, abych vás doprovodil. Následujte mě. Zbraň u sebe nemáte žádnou? Všecko jsem odevzdal. Chraňte se povolit uzdu hněvu. Jste v Komturově moci. Pohleďte, jak síla řádu vítězí nad zlobou a pýchou. Dej to Bůh pokaždé. Kousal si řád jako psa. A Bůh zařídil, že jako pes stojíš před námi s provazem na šíji. Nesrovnávej mě se psem. Neboť ubíráš cti těm, kteří se se mnou potýkali a mou rukou padli. Hrdosti po nás pliješ. Moje hrdost zůstala zabranou. Hanobíte-li můj rytířský stav, tupíte sami sebe. Nenaříkej nad svojí potupou. Však kdybych ti měl dát na starost psy, je lepší řádový pacholek než váš rytíř. Přimuť se spasitelově a pro spásu duše vraťte mi dítě, jak jste mi slíbili. Kdo ti to slíbil? Ty, Komture. Slovo rytíře nejsvětější Panny Marie má stejnou váhu jako slovo Boží. Jak to? Dáš souhlas k propuštění nejenom té dívky, ale i toho vzteklého psa? Svěřil jsem tu věc do Gottfriedových rukou. Buď klidný, můj synu. Tak co, vlku? Pil jsi naší krev a my ti oplácíme dobrem. Byl jsem tvrdý, ale nikdy zrádný. Tady máš svoje dítě. To není moje dcera. Lidé, to není ona. Že není? Při svatém Liboriovi z Paderbornu. Pak jsme buď lapkům nevervali tu tvojčí, nějaký mák proměnil, protože tu jiná ve Štítně není. Je ve Štítně. Slyšel jsem, jak zpívala. Máme tady opravdu spoustu svědků a podle jejich výpovědi vracíme tu, o které přemožení lapkové tvrdili, že je dcerou Juranda ze Spichova. Jestli to není tvoje dcera, není to naše vina. Ale vůle našeho pána. Bůh vidí tu vaši zradu. Pro rány spasitelovi. Pro hodinu šťastné smrti. Vraťte mi dítě. Jestli ti ji vydáme, tak smím panchartem.
Ušetř ho! Je to úplný šílený! Utíkejte! Vidíš, na něj! Tak zatrhal! Rychle! Stráže! O čem se máme radit? O neštěstí. O tom, co řekne mistr a kapitula, i o tom, aby z našich skutků nevznikla škoda pro řád. Cítím tu ještě krev. Dal jsem umýt podlahu a vykouřit síň sírou. Kde je tělo bratra Gottfrieda? Je v kapli. Bratři nad ním zpívají litany. A ostatní mrtvoli? Na sněhu, aby stuhli. Jurand žije? Žije. Knechti ho chtěli dobít, ale kaplan to nedovolil. To byl nešťastný nápad. Unést Jurandovu dceru. Nikdo nás neobviní, jestli to děvče zmizí. Tvými ústy promlouvá rozum. A potom ať nás soudí, kdo chce. Papež či římský císař. A to děvče? Dejte jim mě. Ne, synku. Když jde o řád, zřekněte se rozkoší a hýření. Zatvrďte svá srdce. Gottfrieda zasáhla ruka boží, protože chtěl nejen pomstit křivdu spáchanou řádu, ale i ukojit vlastní chtíč. Teď řádu nastal čas zkoušek. Zlá noc. Vy, bratře de Bergove, pojedete do Malborku k velmistrovi. Jelikož jste byl u Juranda v zajetí, tím spíše vám uvěří. Řekněte, že než jste toho strašného člověka spoutali, padlo jeho rukou 9 mrtvých. A mezi nimi i bratr Gottfried. Bože, dej mu věčné odpočinutí. Amen. A řekněte, že i kdybyste chtěli zneškodnit nepřítele řádu, nikdo z nás jako první na Juranda meč netasil. Povím všechno, co moje oči viděly. Jste si jistý, Rodgíre, že se nikdo nedozví pravdu o Jurandově dceři? O tom, že je v našich rukou, v skutku nevěděl nikdo, kromě Gottfrieda, nás dvou a služebnice, která ji hlídá. Ty, co ji přivezli, poručil Gottfried opít a pověsit. To je dobře. Co uděláte s Jurandovnou? Uděláme to, co bude vyžadovat blahořád. Máš v duši odvahu, synu? Chcete o tom pochybovat? Není pochyb. Pro tvou zbužilost tě miluji mnohem víc, než kohokoliv na světě. Jeď na dvůr mazovského knížete a vylič mu všechno, co jsi viděl. Tak, jak jsme se dohodli. To je nebezpečné. Je to pro dobro řádu. A co když Jurand přežije a nabyde svobodu? I kdyby nabyl znovu svobody, už nevypoví proti řádu jediné slovo obžalob. Vědomi si, přikázání božích, nechtěli jsme Juranda usmrtit, přestože nám pozabíjel tolik lidí a zvláště bratra Gottfrieda. A museli jsme ho nakonec lapit do sítě. Tehdy pozvedl na sebe zbraň a hrozně se zranil. Té noci lidé ve štítně slyšeli smích a hlasy volající v povětří. Zde světitel kříže, prolévač nevinné krve. Náš Jurand! Říkáte, že jste pozvali Juranda do štítna? Ano, milostivá kněžno. Protože když jsme vyrvali labkům to nedochůdče, mysleli jsme si, že je to Jurandova dcera. Jak jste si to mohli myslet, když jste v Krakově u mě viděli pravou Jurandovu dceru? My, členové řádu, neobracíme své zraky na ženy. Vždyť bylo v Krakově u kněžny tolik dvořanek. A jak jste se dozvěděli, že byla unesena? Troufalost tohoto činu a jeho bezbožnost jej donesli až k našemu sluchu. Je divné, že jste mohli jakési nedochůdče považovat za Jurandovnu. Třeba ji tak poznamenal sám Satan. Ale zbojníci jsou prostoduší a nemohli napodobit Jurandovu pečeť a dopis jeho kněze. Kdo to mohl udělat? Zlý duch. Ty otázky jsou jako meče do prsou, protože je v nich podezření.
Ptám se vás, knížecí milosti, podezíral nás z tohoto skutku sám Jurand? Je to jeho písmo? Ano, je to Jurandův list. Hle, jak blesk pravdy vítězí nad temnotou. Odčiň tedy, pane, naše ztráty i naše krev. Byl to tvůj podaný. A co tedy chceš? Jurand vás napadl v zuřivosti a já mám za to zodpovídat. Byl tvým podaným, pane. V tvém knížectví leží jeho půda i jeho tvrz, ve které vězdil sluhy řádu. Ať se tedy tento majetek stane od nějška majetkem řádu. Ta odplata naše povražděné bratry nevzkřísí. Ale třeba alespoň z části utiší hněv boží a smije tu hanu. Málo je vám ještě krajů. Pomoří, Gdaňska a Prusy, země chelmské, které nám náležely a které jsou teď vaše. Jurandova dcera přece žije. Nikdo nás nespravil o její smrti. A vy už ji chcete připravit o věno. Jurand prolil krev řádových bratří. Přiznal jsi to bezpráví, pane. Tedy je odčin tak, jak ti velí tvé knížecí svědomí a spravedlnost. Přicházím sem jako rytíř nejsvětější pany, připraven hájit čest řádu vlastní krví. Kdo by se přes to, co tvrdí sám Jurand, odvážil vinit řád z únosu jeho dcery, ať pozvedne tento znak rytířství a odevzdá se soudu božímu. Je tu někdo, kdo pozvedne tu rukavici? Ano, já. Zbyšek z Bohdance. Beru Boha za svědka. Tebe, důstojný pane, i všechny rytíře této země, že nejsem vinen krví, která bude prolita.
Potýkali se podle práva a obyčejů, jak rytířských, tak božích. Vrátil se? Ještě ne, ale neznepokojujte se, Komture. Vždyť je to soud boží. Soud boží? Bratr Rodgír je slavný rytíř. Ale měl by tady už být. Vrátí se pokrytý novou slávou. Běž se radši podívat. Odneste tělo do kaple. Tak nám ho poslali. Je bratr Rodgír už v kapli? Ano. Vyřiďte Diderichovi, aby sem přišel. S klíči a lucernou. Plášť. Ať také přinese kotlík s rozžaveným uhlím. Synku, vždyť jsi psal, že tvůj sok je téměř děcko. Celé rámě. Tolikrát si je pozvedl na obranu řádu a teď ti je u těla polská sekera. Nechť ti je Bůh milostiv. A co když mu už na řádu nezáleží? Opustil i mě. I když jsem mu sloužil celý život. Ne, to není možné. Vždyť pravda je s námi. Pravda je s námi. Měl jsem tě rád, synku. A ty už nepromluvíš. Počkej, potěším tě. Máš vše? Kdy jsi si vyžvanil to, co jsi vyžvanit neměl? Za to jsi přišel o jazyk. Teď ti ručím za to, že jestli jediným pohybem ukážeš to, co z mého rozkazu učiníš, dám tě pověsit. Rozumíš? Ní se!
na kolena, pse! Pryč! Světlo! Dostal si slib, že budeš zas volný. Ale tvůj jazyk, kterým se srouval, ti bude odejmut. Bratr Rodgír čeká v rakvi. Slíbil jsem mu tvou pravou ruku. Máš ještě jednu zřítelnici. Měl jsem tebe jediného. Teď nemám nikoho. Poslyš, synku. Slibuji ti, že i tam tu ruku, která tě zabila, ti položím na hrob, či zahynu sám. Ale zatím, než ho dostihnu, stihnou ho horší muka. To děvče už nikdy neuvidí. Už jsem byl poslán pod Katovu sekeru, že jsem pozvedl meč na křižáky. Rozkaž mě stít, protože ho pozvednu podruhé. Křižáci unesli Danuši. Křižáci vtáhli Juranda do věrolomné pasti. Vydám se tam a zahynu pod hradbami. Ať svět zví, že se tu děje ukrutná křivda. Poruč mě stít, ale braň je. Stav se v té věci u velmistra. Dost. Máš důkaz, že Juranda a jeho dceru vlákali do pasti. Kdo jiný by to mohl udělat, milostivý pane? Máš svědky? Milostivý pane. Dozvěděl jsem se, že v podkarpatských lesích ležel v salaši prostých smolařů Fulko de Lorg z Lotrinska. Promiň mi, nejmilostivější králi, že ti nemohu složit náležitou úklonu. Vbodli mi nůž dozad a rána se ještě nevyhojila. Jak to souvisí s únosem Jurandovny? Dosvědčuji, milostivý pane, že štítenčtí bratři přede mnou mluvili o únosu Jurandovny. A mě za to, že jsem tomu chtěl zabránit, u cesty probodli jak divé zvíře. Zopakujete to i velmistrovi. Svědčil jsem zde v Krakově proti Jurandovi. A teď, když si to žádá spravedlnost, budu svědčit proti štítenským členům řádu. Milostivý pane. Pane. Hluboce se vám klaním a děkuji vám. Vy jste Zbyšek z Bohdance? Nejhlubší poklon na rytíři, to je nejkrásnější na světě. A kdybyste něco namítal, musel bych vás vyzvat na jízdní či pěší zápas. Kněžna Anna Danuta! Kdo je ta nejkrásnější dáma na světě? Jagienko, nevěřím vlastním očím, jak jsi půvabná. Kde ses vzala u dvora? Otec zemřel. Kněžna mě vzala pod svou ochranu. Ale po zhořelicích se mi stále stýská. Strýčku, vy jste tu také?
Vždycky jsem ti říkal, chlapče, že je to laňka, co? Urozený pane král si vás žádá. Promiňte, pane. Mám pro vás, pánové, ještě jednu špatnou zprávu. Křižáci zadrželi lodě s obilím, které jsme poslali na Litvu. Rozhlašují, že jsme v nich ukryli zbraně pro žmudíny. A co chce Jungingen? Prodat naše obilí Litvínům nebo důvod k válce? Válka je nevyhnutelná. Máme dovolit, aby si křižáci podrobili žmuť a Litvu. A což zůstane jen u toho? Řád je nepřemožitelná moc. Ano. Padneme, jestli se dáme zaskočit jednotlivě. Ve spojení s Litvou, Rusí a ostatními zvítězíme. Milostivý pane, mám mluvit popravdě, anebo ji mám přikrášlit? Mluv pravdu, purkrabí. Kážeš nám, králi, zbratřit se s pohany a východními rozkolníky proti řádu? Takové myšlenky nepřísluší křesťanskému vladaři. Oslabit řád však znamená oslabit křesťanství. Měl jsi mluvit pravdu, purkrabí. Toužím snad po válce? Kdo uzavírá našemu obilí cestu do zámořských zemí? Kdo obsadil Gdaňské pomoří? Jestli dojde k válce, bude krutá. A proto už dnes uvažujeme o veškerých přípravách na ní. Ale předtím zkusíme ještě cestu smíru. Purkrabí, vznešení pánové, vyzveme řád, aby nám vydal lodě s obilím. Naši poslové se vypraví do Malborku. Ty ses ale změnila. Pan Delorc, by se chtěl zeptat, zda pana, se kterou vaše milost rozmlouvá, je smrtelná, nebo zda je to anděl? Vyřiďte, panu Delorc, že je to anděl, který na čas pobývá mezi smrtelníky v ďábelsky krásné tělesné schránce. Dej pokoj, Zbyšku. Co je s Danuší? Máš nějaké zprávy? Nevím. Podal jsem stížnost u nejmilostivějšího. Pojedeme do Malborku. Milostivý král souhlasí, aby si jel s námi. Děkuji vám, pane. Strýčku? No? Jurand mi svěřil na starost Spichov. Ano. Kdybych se nevrátil z Malborku, jeďte tam, strýčku, a braňte tu tvrz. Snažně vás prosím. A kdo bude zatím na Bohdanci? Viděl jste, pane? Má tu takovou dívčinu, že když dáte ořechy na lavici a ona na ně sedne, bude na nich sedět i po letech. A on si zatím jenom lítá po světě. Snažně vás prosím, kdybych se dlouho nevracel, jeďte do Spichova. Poselstvo krále polského k velmistrovi. Vítejte, polští rytíři. Poselstvo krále polského k velmistrovi. Poselstvo krále polského k velmistrovi. Doprovoďte, bratři, urozené polské pány a nic před nimi neskrývejte. To jsou zajatci? To jsou ubozí rebelové, kacíři a pohané. Zde pracují pro slávu boží. Thank you.
Poselstvo krále polského k velmistrovi. Raduje se moje srdce, nejjasnější pánové, že tady sedíme u jednoho stolu, jak se sluší na dobré křesťany. A nedovolíme, aby žmudini zažehli požár války mezi křesťany, mezi řádem a vaším králem. Jsou zde svědectví o ukrutnostech, kterých se dopouštějí řádoví bratři na žmudi. Jak jsem už pravil v Krakově, císařské privileje nejsou ukrutnostmi. Privilej pravý. Daruje řádu nejsvětější Panny Marie, Litvu, Rusko, Rus, jakož i veškeré ingenero kraje rozkolníků, do kterých by mohl dorazit se svými korouhvemi. Zajisté štědrý byl ten císař, když šlo o cizí. Kéž vám Bůh odpustí vaše viny. Císař na zemi v moci světské zastupuje Boha. Jeho snahou je rozšíření křesťanských obzorů. Modlíme se za duši a věčný mír vaší královny Jadvigy. Dokud ta žila, panovala mezi námi shoda. Byly uznávány zákony papeže a císaře i jejich věrného služebníka řádu. Modleme se raději za trvalý a věčný pokoj pro všechny. Víme, že se chystáte k válce se řádem. Víme, že váš král vyhlásil velkou honitbu, z níž nasolené maso má být přichystané pro vojsko. Důrazně se vás ptáme, na čí stranu se postavíte, až vytáhneme na žmuť, bránit svá práva a bezmožnou spouru strestat. Teď žmuť a Litva neohrožuje řád, ale řád, žmuť a Litvu. Spřáhnete se snad s pohany? Mír. Mír mezi křesťany. Jste našimi vzácnými hosty. Máme dobrou vůli vyslechnout vaše stížnosti a zvážit je. A vás, jak se patří, podpořit. Toužíme vás podpořit jako sousedy a přátelé. A na nepřátele máme dva osvědčené prostředky. Věž plnou zlata tam nahoře a ocel, kterou kují tam dole. Pohleďte jakou! Opravdu pěkná ocel. Jenže s ní pácháte křivdy. Náš řád je zbožný a spravedlivý. Spravedlivý? A co potkalo Jurandovnu a toho mladého rytíře? A násilí na panu de Lorc? I na to má řád své prostředky. Nože, jděte, pane za velmistrem, a předložte mu svou stížnost.
I vy, pane. Je tu Delorg. Vítám vás, pane Delorg. Jak je to možné, že vás vidíme živého? Vždyť komtur ze Štítna nám oznámil, že jste byl cestou do Krakova přepaden a zabit. Napadli mě bratři Rodgír a Gottfried ze Štítna. Za to, že jsem chtěl upozornit mazovského knížete i tohoto rytíře z Bohdance, že hodlají unést dceru Juranda ze Spichova. Bratři Rodgír a Gottfried už nežijí. Jestliže spáchali tento zločin na hostu řádu, nebe je za to potrestalo. Ale nenašla se ta pana ani její otec. Podvodně vylákaný do Štítna. Jurand ze Spichova prolil ve Štítně krev rytířů a musí nést svůj zasloužený trest. Vrhl se bezbraný na lidi, kteří mu unesli dceru a dříve usmrtili ženu. Vaši lidé mu vzali všechno, co mu bylo na světě nejdražší. Rozličné nedobré skutky se dějí na hranicích. Z jedné i z druhé strany. Množství nepravostí. Nemohu uvěřit tomu, že bratři ze Štítna jednali v rozporu s postavením členů řádu a ctí německých rytířů. Ten případ je nutno důkladně zkoumat. A záboru lodí, které vezli obilí do Litvy, také nemůžete uvěřit, pane? Na těch lodích převážely zbraně pro Vitolda. Zbraně proti řádu. Tam nebyly žádné zbraně. Byly. Můžete je vidět. Zbraně jsou si podobné. Nemluvíme snad pravdu? Věříte tomu, co říkáte? Promluvíme si o tom zítra. A co se té dívky týče, dám vám glejt do Štítna, jakož i řádového úředníka jako doprovod. Díky vám, vážený pane. Co je vám, pane? Dusím se. Dusím. Odveďte mě odtud. Vy slyšeli jste stížnost toho mladého rytíře a svědectví pana Delorg. Ti, co sídlí v pohraničních komturích, stavějí náš řád do špatného světla. Jagello žádá navrácení lodí a výměnu zajatců. Jagello se bratří z Pohany. Kdo se přičiní o vyhlazení Poláků, zaslouží si věčnou spásu. Kristus, náš pán, obracel slovem, ne mečem. Varuji vás, bratři, před mnohými nepravostmi řádu. Už jdou zvěsti, že se bouří Prusové. A prý proti nám vystupují i německá města. Máme čekat, až pohanství a kacíři nahradí křesťanství. Nečinnost nás zahubí. Často si myslím, že nás zahubí válka. Protože jste chorý a slabý, důstojný bratře. Vyzveme nejpřednější rytíře z celé Evropy. Vyhlásíme, že všichni, kdo se zaslouží o zničení Poláků a jejich krále, si zaslouží život věčný. Co chcete? Ve jménu Božím válku. Válku! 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 Opakuji vám v poslední hodině svého života. Jestliže dbáte o blaho řádu, trpělivě čekejte. Nepouštějte se do války. Polsko, Litva, Rus, žmuť, zahubí nás. Vraťte jim lodě. Co to má znamenat? Sanderus? No ne, co tu děláš? Pš, tiše, vznešený pane.
Bratři nemusí vědět, že se známe. Byl jsem ve Škytně. Je tam vaše pan. Odkud to víš? Od kaplana, který je spořádaný člověk. Střeží teď kontur Siegfried Deleve. Ale nic ji neudělal. Protože když se jednou na ně chtěl vrhnout, něco ho srazilo ze schodu, že se roznemohl a malem umřel. Teď už se jí bojí. Slyšíte, pane? Velmistr skonal. Co jsi to řekl? Velmistr dokonal svůj život? Ano, pane. Povídá se, že teď prý zvolí Ulricha, bratra starého mistra. Pane, bdě nad jeho duší. To je válka jistá. Přeji vám, důstojný pane, moudré, spravedlivé a pokojné vládnutí. Nejsme tady pro pokoj, ale pro boj za víru s pohany a kacíři. Tak to nemáte s kým bojovat, když kolem dokola máte jen samé křesťany. Opravdoví křesťané nepomáhají nevěrcům. Jakou odpověď máme odnést našemu králi? Ty lodě s obilím budou navráceny? Lodě se zbraněmi jsou naši oprávněnou kořistí. A mohu vám připomenout, důstojný pane, slovo dané mi vaším bratrem a požádat vás o glejt do Štítna? Posádka Štítna s konturem Deleve vytáhla do války s povstaleckou žmudí. Dokud nezavládne mír, nikoho tam nezastihnete. Odjíždíte, pane? Děláte dobře, tady to až moc zavání válku. To je pravda. Siegfried de Leve s posádkou vytáhl na žmuď. Tam ho vyhledám. Vy jeho a já vaši panenku. Určitě ji někde schoval, aby zahladil stopy. Dejte mi, pane, ještě nějaké peníze a já se vydám od hradu k hradu. A i když je to nebezpečné, třeba se něco dozvím. Tu máš. Běž. Čas se rozloučit, pane. Přeji vám úspěch ve vašich ušlechtilých konáních. Kdybyste, pane, neměl nic proti tomu. Chtěl bych rozhlásit po světě, že pana Jagienka ze Zhořelic je nejctnostnější a nejkrásnější dívka na světě. Rozhlašte to, kde chcete, pane. Snad je to i pravda. Jagienko, ty ses už vrátila z Krakova? Slyšela jsi něco o Zbyškovi? Královské poselstvo se vrátilo z Malborku bez něj. A bez něj? Hledá Danušku. A hledá něco, co nenajde. Co to tu začal hospodařit? Už musel jet za těmi darebáky. Třeba ho tam potká osud Juranda nebo Danuše. Vezměte mě sebou, budu dělat panoše, pomůžu vám. A jak pomůžeš? Myslíš, že když se zbavíš sukně, přibude ti snad rozum, Jagienko? Rozum nevězí v sukni, ale v hlavě. Chcete, aby mě sebral čtan či vlk? Neseberou. Zapřísahal jsem čtana, aby tě bránil před vlkem. A vlka? Aby tě nedal čtanovi. Ho. S chytrostí na vás pán Ježíš neškrblil. A myslím, že pokaždé bude všechno tak, jak chcete. Dívčino, ty jsi už dávno měla být hospodyní na Bohdanci. Co mě tak líbáš? Dávám vám jenom dobrou noc, za Úsvitu vyrazíme. Nebojíš se té cesty? Nebojím se. Chci být blízko Zbyška. Jestli tam ta zahyne, Zbyšek se žalem na tebe ani nepodívá. Nemusí se na mě dívat, chci být u něj. Ne. To je obrč, co?
Rytíř to není, jde pěšky. To se mi nelíbí. Nemá ani psa. Nemůžeme ho nechat bez pomoci. Ne. Rozumíte, dědo, po křesťansku? Staňte! Co vám je? Jste snad němý? Asi chce říct, že mu vyřízli jazyk. Kdo vám to udělal? Křižáci. Jste zdejší? Z Mazovska? Co jste dělal u křižáků? Jdete ze Štítna? Nehledal jste tam dítě? Vy jste Jurand ze Spichova. Bože! Vy? Křižáci. Pobít ty psí bratry! Jen klid! Chcete chytat sedláky? Ti jsou nevinní. Křižáci si teď sedí po tvrzích. Pochytáme Němce a hodíme je pánovi k nohám. Jsem strýc Zbyška z Bohdance. A dokud se nevrátí, poroučím tady já. Mladý pán odtud odjel. A kam? Ke žmuďské hranici. Pátrat po panence. Tam zuří válka. Bože, to jsme se s ním minuli. Hlavo! Ha? Kde je tvůj pán? Radí se! Dobrá. Strýčku, co vy tady? Hledám tě po světě. A konečně jsem tě našel. A myslel jsi, že budu sedět do smrti v Bohdanci? Poslyš, Jurand je na Spichově. Křižáci ho oslepili. Vyřízli mu jazyk a uřízli mu pravou ruku. Bože můj. A ty? Jak jsi pořídil? Našel jsi Danušku? Ne. Ne? To je můj strýc, rytíř z Bohdance. Vyzná se ve vojenském řemesle jako málo kdo. Vítejte, pane, sedněte si. Vítejte. Chceme tady udeřit na Němce. Před dvěma dny jsme byli pod zdejším hradem Novým Kovnem a porazili nás. Porazili? Porazili. Teď nevíme, zda udeřit tady pod Novým Kovnem, či jít na Ragnetu. A kde je Nové Kovno? Nové Kovno? Tak 2 míle. Ragneta? Ragneta daleko, na severu. To je dobře, že je daleko. Němci vás tam nečekají. To je pravda. No právě, pod Novým Kovnem nás nedávno odrazili. Odrazili a proto neočekávají nový útok. Ale pod Ragnetou to bude jistě úplně nestřežené. Rozumně mluví. Tak co bude? Kde na ně udeříme? Tady, pod Novým Kovnem. Schováte se v houštinách u cesty a budete čekat na křižácké posily, co táhnou k hradu.
200 mužů, ať se nezúčastní bitvy. Musí odříznout ústup. Udeříme jim do zad. Chytré. Křižáci tahnou v šiku a tak se také kryjí. Jak jim ty šiky rozbijete? Snad vidlemi? Mýlíte se, strýčku. Ti lidé jsou zdatní jako málo kdo na světě. Veselo. Svažte, je to jistě známý rytíř a pasovaný. Delork. Poznal jsem vás. Zapřísahám tě při kostech svatého Vavřince. Pověz, kde je Deléve? Utekl. Je s ním pana Jurandovna? Pana Jurandovna? Je tam nedochůdče, které ukázali Jurandovi ve štítně. Jak víš, že nedochůdče? Prýže je nemocná. A nevychází z nosítek. Deléve neměl s únosem Jurandovny nic společného. Ne, tak? To je pravý sluha řádu. Ne. A o zločinu Rodgíra a Gottfrieda neví. A kam utekli? To já nevím. Bylo domluveno, jestli nás někdo napadne, Deléve se s nosítky stáhne na bezpečné místo, kde přečká bitvu. Aha. Pane! Pane můj a ochránče, zachraň mě! Bez vás by mě snědli vlci a teď bych padl do rukou těch satanových synů. Pane, přikažte, ať mi dají hlt nějakého nápoje, nebo umřu žízní a budete mít mou nevinnou duši na svědomí. Tomáš, pivní sude. Kriste, pane, to je přece kobylí mléko. Tak to nepij. Díky ti, pane, že jste se mě ujali. Nešetřili jste na mě nikdy grošem i lepšími nápoji, než je kobylí mlíko, které se vyhnusí. Ale jehož se ještě teď napiju, abych vám všem dokázal, že pobožný poutník jako já nikdy necouvne před boží vůli. Neblázni, mluv rychle. Víš něco o Danuši? Hned. Zamiloval jsem si tě, pane. Když na tebe přišlo neštěstí, řekl jsem si, že ti musím pomoct. Ptal jsem se po té panence všude, kudy jsem chodil. A doptal jsem se. Ocas se tak nepřilepí k psímu zadku, jako já se přilepil na Comtura de Leve. Danuška žije? Žije. Vozí ji sebou v nosítkách z vrbového proutí mezi dvěma koňmi. Říkal jsem vám, de Leve se po smrti syna pomátl a vozí to nedochůdče sebou. Ale jaké pak nedochůdče? Sám jste mi říkal, pane, že vaše pana má sebou loutničku a že krásně zpívá. Byla to ona. Kde jsou? Jistě někde nedaleko. Pan Deléve stál v čele posily, která šla na nové kovno. Jak spozoroval, že nás pronásledují, rozkázal se stáhnout. Kam ji mohli schovat? Nevím. Zřejmě u hrnčíře v hlubokém hvozdu, kde jsme se potom zastavili. Na koně! Na koně! Počkejte, počkejte, dejte mi koně a pojedu napřed a řeknu mu, že jsem utekl ze zajetí. Možná, že vaši paně přijdu vhod, až narazíte na družinu Siegfrieda Deléve. Nevěřte tomu pivnímu sudu, pane.
Dej mu koně, ten mě jistě nepodvede. Sanderus. Jo. Chytře jim sebral meče a brnění. Chyťte starého Siegfrieda, je určitě v chýši. Dobrá. A mě? Nechte toho křižáka. Ano. Havo. Postarej se o Danuši. Kupředu! Kupředu! Tak! Na ně! Pomoc! Na ně! Ne, ne! Nešetřte je! Pozor! Pomáto! Svažte ho! Svažte! Co je ti? Pomozte mi vstát! Leží na mě! Tak pojď. Danuško. Danuško. Bojím se. Danuško, to jsem já, Zbyšek. Bojím se. Danuško, to jsem já, Zbyšek. Danuško. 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 Puste mě. Zabiju ho jako psa. Spojníku, chtěl bys zabít svázaného? Danuško, nepoznáváš mě. Danuško. Bojím se. Poslyš, Čupko. Oblékneš své paní čisté šaty. A ty sama se ustrojíš do těch hadrů, ve kterých jste ji nutili chodit. A potom vybereme halus. Danuško, nedej mě! Pryč od ní! Přinutili ji k tomu násilím. Tady máte, pane, ušlechtilost vašeho Siegfrieda. Řekni jagněnce, že Danuška stůně a musíme jít pomalu. Tak běž. Ano, pane. Těžší je to vaše žití v Polsku, než se mi v Lotrinsku zdávalo. Tak, tak. Musíte si, pane, vybrat. Můžeme být vašimi průvodci do Krakova, jestli chcete jet s námi. A jestli ne, cesta do Malborku je volná. Loučím se s vámi. Snad Bůh dopřeje, že se ještě setkáme. Hej! Tady ho máte! Kázal jsi mi, důstojný pane, abych vám přivedl Siegfrieda de Loewe. Stojí před vámi ten pekelník, ten vlk křižácká, který vás mučil a trýznil vám dítě. Dejte mi znamení, co s ním mám udělat, jak ho potrestat. Na kolena, ty pse!
Co to děláte, pane? Pane, snad toho Belzebuba nepustíte. Chcete zajatci darovat milost? Chcete, aby odešel bez trestu? Proto jsme se za ním honili po celém světě? Patří mu a může s ním naložit, jak chce. Pane, má-li se vaše vůle splnit, tak musíme zajatce dopravit na hranici. Tady je naše hranice a k vaší není daleko. Jestli tě tu nic nezadáví a nezasáhne posel boží, od lidí ti nic nehrozí. Jsi volný. Stůjte! Uspěchová. Danuško, neumírej. Ježíš je milosrdný. Neumírej, neumírej. Danuško.
Hledal jsem ji, až jsem ji našel. A vysvobodil ji. Ale ona chtěla raději k Bohu, nešli do Spichova. Vybrala si smrt. Zlý Bůh. Pozor! Pozor! Za nedlouho vyjde slunce. A začne bitva. Opakujte ještě jednou moje rozkazy. Ty, velkokníže? Litevské voje na pravém křídle pod Štermelkem. Ty, bratře Lingvene? Smolenské pluky poblíž polského křídla. Mstislavské ve středu litevských korouhví, novogradské u mě. A tvoji lidé, cháne Džiel Edine? Moji lidé mají jít s litevskými, Allah Akbar. Co ty, Jane z Bamberku? České oddíly půjdou vedle smolenských, pak se připojí k polským. Vy, pane maršálku? Jak jste rozkázal, milostivý králi? 60 kopijníků na vaši ochranu. Královská korouhev ve středu levého křídla, poblíž Lodvígovi, za ní Šeradská a Poznaňská. Rozkázal jsem před linie našich vojsk vykopat vlčí jámy a pečlivě je přikrýt. Až se polská těžká jízda zřítí do těch výkopů, potom i naše děla budou mít velice dobrý cíl a vystřelí na ty kolísající šiky. Pak rytířská jízda zaútočí z obou stran. A co když Poláci nezaútočí jako první? Jagello je přece rozvážný velitel. Jagello a Witold jsou chytří a prohnaní. Ale chybí jim dovednost evropského rytířstva. Jejich lidé neznají vojenskou kázeň, jsou prudcí. První se vrhají do bitvy. Ne. Těžko oděnci potáhnou až jako poslední. Napřed Tataři. A lehká litevská jízda. Kožené a dřevěné štíty Litvínů a Tatarů nevydrží ani okamžik, až na ně vyrazí ti křižáci zakovaní do ocele. Za to Litvíni a Tataři mohou prozkoumat, zda na nás nenastražili léčku. Vím, že je to nebezpečné. Ve všech bitvách jsme zvítězili údery našich rytířských šípů. Zničíme je hned těžkou jízdou a zbraněmi. Budeme opatrní a nic nezanedbáme. Napřed vlčí jámy, potom děla a lukostřelci. Až nakonec tam přitáhnu se 16 korouhvemi. Budu bojovat spolu s vámi. Jak se na pravého rytíře sluší? Vůdce se nemůže vrhat do davu válečníků, nemohl by řídit bitvu. Podle východních zvyků řídí vůdce bitvu z pahorku, odkud všude dohlédne. Moudře mluvíš, velkokníže. Ano, na východě tak bojují. Už svítá. Je čas stanout v poli. Přiveďte rytíře. Ne, mají čekat v lese. Nespěchejme. V úkrytu snáze sešikujeme korouhve. A na sebe vezmeme železo. Máme se schovávat po křoví. Chceme válčit v poli, jak se na muže sluší. Rytíře nezadržím. Máte čekat. Ani ty je nezastavíš, milostivý pane. Co kážeš? Jděte s mým rozkazem čekat. Ať kněz Bartoš slouží mši. Dvě mše. Čekejte v lese. Oh.
Pokloňme se slunci. Kolik těch pohanů se schovává v lesích? Myslím, že tak 100 000. Pak to bude největší bitva našeho času. Nevím, jak silní křižáci jsou. Ale ještě nikdy jich tolik nebylo. Může jich být 100 000. Jak pak se jmenuje ta výzka, za kterou je křižácký tábor? Grunwald. Než se ta zvěř rozhodne, kde zaútočí, naše korouhve zaujmou určené pozice. A tam... Pohleďte, bratři, tam stojí hosté řádu. Výkvět rytířstva celé Evropy. Ostatní je v rukou božích. Ten pomůže svým věrným služebníkům. Ostatní je v rukou božích. Ten pomůže svým věrným služebníkům. Milostivý pane, křižáci vytáhli do pole. Do díla, bratři. Bude jistě krvavé, ale upevníme tím na tisíciletí panování křesťanství na východě. Velmistrovi řádu, sláva! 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 Pánové, na mši. Milostivý pane, z křižáky jsou rytíři z Bavorska, Švábska a Francie. Přerušit mši, koně. Králi, táhnou s nimi rytíři z Poríní, Frýzové a Angličané. Schovali se v lese. Líp se ohání lžící, než svojí zbraní. Neznáte je. Neklesají na mysli. Ale jsem si jistý, že král očekává do poslední chvíle naše posly. Hamba! Mocné vojsko řádu se bojí Poláků. Mně je milejší smrt, i kdybych sám jediný měl na polská vojska udeřit. Příčí se poslušnosti. Raďte, jak nepřítele dostat ven z lesa. Milostivý pane, jedou k nám křižáčtí heroldi. Velmistr,
Ulrich von Jungingen vyzývá tvůj majestát, pane, i knížete Witolda na smrtelný zápas. Aby vaši mužnost, která ve vojsku prý chybí, povzbudil, posílá vám dva nahé meče. Velmistr nám také nakázal oznámit, pane, že je-li vám to pole na bitvu těsné, tak vám s vojsky může ustoupit, abyste nelenošili v houští lesa. Mečů je u nás dostatek, ale tyhle přijmeme jako předzvěst vítězství. Honci! Zadržte čelní houfy, ty nejsou první, stát! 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 Stůjte! Stůjte! Král nařídil zadržet čelné houfy! Zadržet čelné houfy! Honci, ke knížeti Witoldovi a Gjal Edinovi do boje! Litva! Luciper pohltí. Dostali se z toho. To je lehká jízda, Valenrode! Začněte ve jménu páně. Neprojdou. Ztratíme tam naše lučištníky. Začněte! Gott mit uns. Past. Zachraň naše vojsko! Liechtensteine! Do útoku! Odem, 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 odem.
Šarišská a česká podpoří pravé křídlo. Pospěšte na pomoc mazovským. Korouhev je v nebezpečí, hej! Tři korouhve obejdou pole zprava a na nepřítele! Do útoku! Za mnou! Uzavřete kruh! Z boku na ně! Syndrame! Pěchota do útoku! Na ně! Na nepřítele, kupředu! Kuno de Lichtsteine, poznáváš mě? Poznávám. Přísahal jsem, že si tě najdu a utkám se s tebou. Tak pojď. Na smrt nebo do zajetí? Jen pojď. Na smrt. Tak pojď, ty pse. Thank you.
Zvedni to! Tak to je ten, který se ještě dnes ráno domníval, že je povýšen nad všechny mocnáře. Jagno! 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 České znění připravilo BZ Studio 2006.